Here is a look at one of ŠKODA's most secretive departments in the production of prototypes and models. It is here that the cars you will get to see on the road a few years down the line go through their early stages. The department, referred to internally as EGV, has now decided to take a few steps out of the shadows and show us what is inside. Designérská skica nového vozu, podle které oddělení designu vytvoří hliněný model. A právě zde naše práce, která zhmotňuje ideje designérů, začíná. Nejprve pomocí 3D skeneru převedeme hliněný model vozu do modelu virtuálního. Virtuální realita poskytuje zcela nové možnosti. Umožní nám přesně zobrazit každý detail vozu, dokonce i z odlesky. Simulujeme i výhledy z vozu a ergonomii interiéru. Všechny úpravy a změny provádíme digitálně. Pro vytvoření fyzického modelu naprogramujeme frézovací software. Model vyfrézujeme a poté nalakujeme. Vyrobit funkční prototyp je ale daleko složitější. Musíme naplánovat rozpad prototypu do posledního šroubku a zvolit vhodné technologie. Jednotlivé díly karoserie lisujeme z plechu. Při výrobě prototypové karoserie využíváme jak klasická ruční pracoviště, tak i robotovou techniku. Propájení, bodové svařování i lemování. Část dílů vyrábíme i pomocí 3D tisku. Velké montážní díly napasujeme na karoserii. Zabýváme se detailem každé spáry, každého přesahu. Když všechny návaznosti spasujeme a zabrousíme k dokonalosti, prototyp nastříkáme požadovanou barvou. V rámci montáže provedeme svatbu. Nasadíme karoserii na podvozek. Následují elektrické oživení, skalibrování všech asistenčních systémů a závěrečná kontrolní měření. Když je všechno v naprostém pořádku, naše práce končí. Nový prototyp je připraven ke zkouškám. Jestli jste čekali, že vám odhalíme, co se skrývá pod plachtou, tak se omlouváme. Teď už ale víte, co všechno předchází tomu, než se nový model ŠKODA Auto dostane do výroby. Proces vývoje vozu doprovázíme svými aktivitami a klíčovými kompetencemi, kterými jsou příprava a výroba zkušebních vozů, konstrukce a výroba modelů, vizualizace a virtuální doprovod. Naše oddělení je zodpovědné za přípravnou fázi stavby prototypů a modelů. To znamená naplánování výroby, zajištění konstrukce přípravku a nářadí, dodání dílů z celého světa a v neposlední řadě zajištění dodávek včas a na správné místo. Jsme vstupní branou všech projektů do EGV, jsme zodpovědní za plánování, definici prototypových vozů a stanovení rozsahu kusovníků. Zabýváme se podporou vývoje vozu virtuálními technikami. Pracujeme jenom s CAD daty, která prezentujeme v různých médiích, jako je Powerwall, Cave, popřípadě 3D helma. Naše práce začíná tvorbou CAD, CAM dat, dále pokračuje výrobou dílů, frézováním nebo 3D tiskem a nakonec finalizací modelů. Při výrobě prototypových karoserií využíváme klasická ruční pracoviště s doplněním robotové techniky, včetně laserových technologií. Prototypy stavíme nejen po té hardwareové stránce, ale umíme oživit i po té složitější softwarové. V oddělení kvality provádíme vstupní i výstupní kontrolu všech prototypů a modelů. Kontrolujeme optickými, dotykovými a diagnostickými zařízeními. Těší nás, když před sebou vidíme hotový model nebo hotový prototyp, pro který jsme každý díl, každý přípravek, každé nářadí zajišťovali my. Zrovna tak nás i těší dokonale připravená virtuální scéna, která vtáhne naše kolegy do virtuálního světa.